Hej ty! Ty bota, kde sedíš, na mě se furt šlebíš, je ti fuk, co bude zítra. Dej si ještě nohej, začínáš bejt zrohej, nepřivítáš s náma jitra. Já jako osel hýkám, nohou podupávám a při tanci tělem smíkám. Dřív než ráno přijde, co mi ještě zbyde, já se smrtí neutíkám. V našem průřezu uvidíte vývoj válečnictví přibližně během nějakých 50 až 100 let. Ta první část bude teda dvě ukázky z doby předhusického válečnictví. První bude střed pěchoty a pak bude následovat potom ukázka toho, jak vypadal střed jízdy s pěchotou do té doby, než teda byla vymyšlena husická taktika. Uvidíte, že rytíři půjdou v čele svých armád, protože rytíř byl nejenom velitel, ale i nejlepší z bojovníků. A každý rytíř si to samozřejmě o sobě myslel, že je takový velký hrdina. Byla to otázka jeho cti, aby bojoval v čele svého šiku. Mezitím, co se tedy jednotky bíjí, vidíte, že se přímo před vámi odbývá souboj rytířů. Tak, zvítězil pán Jan Smířický a výsledkem rytířského boje nemá být smrt druhého z rytířů, ale čestné zajetí. Ano, takže pan Smířický svému soupeři vrací meč, pan Zlemberka pravděpodobně zaplatí nějaké výkupné, oba rytíři se třeba večer i sejdou nad sklenicí vína, to zapijí, zhodnotí a možná se i domluví sňatek svých dětí. Ostatně, všichni lidé bratři jsou a jenom šlechtici a králové jsou bratranci, jak se říkalo. A teď to si ukážeme, jak vypadal předhusické době střed jízdy s pěchotou. Vidíte, že pěchota ani neustojí psychicky, kolikrát ten útok jízdy. Jo, pán Smířický zůstal osamělý v celém poli a ty zbytky zoufalé pěšáků už dorazí pěchota protivníka. Vidíte, že poslední pěšáci raději utíkají do lesa a kdo neutekl, tak nepřežil tehdy. Takže my si teďko předvedeme takový střed, jak vypadal střed pěchoty v době husitské. Takže nahoře husitská armáda pana Jana Smířického a dole katolický houfec pánů Zlamberka a Zwartemberka. To, co mají střelci, tak mají buď palné zbraně, jejichž použitím teda husité do značné míry prosluli, a další věc, kterou mají, jsou střelné zbraně, neboli kuše, takzvané samostříly. A to, co ani jeden z těchto lidí nemá, a je to naprosto záměr, tak nemá luk. Luky se v husitské době a už tak dobrých 50 nebo 100 let předtím u nás vůbec v boji nepoužívali. Takže to jsou naši střelci, které tady dneska v té bitvě uvidíte. Tak jo, děkuju střelcům. Tak můžeme si předvést, jak vypadal takový střed vojáků dvou pěších formací, husitské a katolické, v době husitských válek. Bratři, krokem před! Na střelce pál! Pole! Stojí při nás! Dílo! Vítejte, ani pohodlně! Pobíte je všechny! Vítejte, zabíte je!
Víte, je nikoho neživte! Takže vážení diváci, tady vidíte dva rytíře ze slavných rodů, ubité obyčejnými měšťany, případně sedláky nebo žoldnéři. Jak je to odlišné od doby, kdy ještě před pár lety v té předhusické době opravdu pro rytíře byl soupeřem jenom rytíř a cílem bylo tedy zajetí. Takže v toto chvíli ti rytíři umírají. A my stále zůstaneme v dobách husického válečnictví a ukážeme si, jakým způsobem husité čelili jízdě. Vidíte tedy, jaká byla pro katolické rytíře vozová hradba překvapením, kdy vůbec vlastně nevěděli, jak proti tomu bojovat, jo, proti takovéhle věci. Pane Zwartenberka, nechaj se snad zán byť, vem tu od toho hrafu útokmi s pěchotou. Nejprve střelci a potom se pokusí vzít útokem vozovou hradbu, katolická pěchota. Ano, vidíte, i husické strafenci, dědové, pěchota pronásleduje, ano. A kdy zatímco katolická pěchota bojovala buď pro své rytíře nebo pro peníze jako žoldnéři, tak husická pěchota, obecně husická armáda bojovala aspoň v té první fázi revoluce za svoji víru. Takže oni se klidně nechali zabít, když na to přišlo. Zatímco ti katoličtí vojáci v beznadějné situaci, nebo když se situace vyvíjela špatně, tak utíkali. Že přibližně takto nějak mohla vypadat bitva u Nekmíře 1419-1420 v zimě. První velké vojenské vítězství Jana Žižky z Trocnova. My si ukážeme, jak takováhle, jak po tomto válečnictví v době pohusické vypadalo. No a my si teď ukážeme pěší střed takového
jednoho žoldnéřského houbce a jeho výhody proti houbci vedenému stále po staru jedním nebo dvěma rytíři, těm glévám. Ano, vidíte, pan Smiřický vzadu svého ovce a pán Lemberg, Wartenberg popředí. Oba pánové bojují statečně, leč marně. Dejte se, boj je zbytečný. Dejte se k nám, budete si žít jako pánové. Jedeme na víno a pivo poteče proudem a těch peněz. Co jste ještě nevěděl? Svět od nás! Dejte se k nám! Teď si ukážeme, jak vypadal střed pěchoty s jízdou v době pohusické. Předvedeme si tedy útok jízdy na takovou tu pavézovou hradbu. Ano, samozřejmě úzká součinnost se střelci. To bylo pro české armády vždycky typické. A teď už najíždí jízda na pavézovou hradbu. Jo. Ty jestli to takhle můžou opíštět do nekonečná, ale ničeho nedosáhnou. A když připočítáme, že za tou pavézovou hradbou po nich spozaní do nich pořád někdo střílí, tak prostě časem ty jezdce prostě vystřílej. S malými zbraněmi a velkými štípy se zmůžem. Vidíte? Koně se paší. Sám pan Bušek uznává, že jízda s tímto nic nezmůže. Ale pane Bušku, co s tím tedy uděláš? Přiznáš se porážku? Pošlu pěchotu! Pěchota! A ještě určitě nějaká rána vyjde, protože proč plýtovat útokem životu a jezdců, když se to dá celé vyřešit takhle na dálku. Tak. Tak, občas nějaká rána mine. A samozřejmě ještě vzadu to jistý jízda, aby potom dokončila dílo zkázy. Ano, a jízda už teď celkem v klidu bude pro nás sledovat prchající pěšáky. Takže to byla teda druhá ukázka našeho boje v době pohusické. Tak a tím sice končí naše komentované ukázky, ale myslím si, že bojovníci by mohli být teď v tom správném varu a mohli by si dát ještě jeden, dva střety o prapory.